Ahoj, já vás vítám u dalšího videa a dneska to budou nákupy a PR balíčky za červenec. Doufám, že to dneska stihnu rychle, abychom tady nebyli hodinu a vy jste si mohli užívat sluníčka a dovolených a tak, takže jdeme rovnou na to. A já začnu tím, co už jste u mě mohli vidět na Instagramu, jenom rychle to zmíním. Asi všichni víte, že jsem měla ten slevový kód na Estée Lauder e-shop, takže jsem si taky samozřejmě něco pořídila. Možná je to trošku divný, ale pokud mě sledujete nějakou další dobu, tak vy víte, že já si spoustu věcí sama kupuju a ráda si je kupuju. Takže jsem si pořídila tenhle parfém Bronze Goddess. Já jsem teďka dopotřebovala ten Bronze Goddess Skin Scent, ten bez alkoholu, ten nádherně vonil, ten parfém je přece jenom takový jakoby dospělejší, ucelenější. Tohle je taková sofistikovanější plážová tropická vůně, není to úplně taková ta klasická ovocná tropická plážovka, to ne, je to opravdu dospělá vůně, ale je nádherná a je tam vlastně právě náznak nějakého toho kokosu a myslím si, že i vanilky, ta vůně je nádherná, já vám tady když tak někde přidám to složení, takže jsem si koupila tenhle parfém. A když jsem nakupovala na Estée Lauder e-shopu, tak jsem si rovnou vzala Estée Lauder Double Wear, vzala jsem si světlý odstín 1V1, protože mám dva tmavší, tak kdybych náhodou trošku vybledla, tak abych to měla s čím namíchat. A aby mi nechyběly, tak jsem si vzala rovnou dvě pumpičky, protože já na těch Double Wearech mám ty pumpičky z MACu. A i když se dají použít, tak tam přece jenom nesedějí zas až tak dobře. Takže tady mám právě takhle dvě ty originální, abych to tam mohla dát, protože přece jenom ta hadička je akorát tak dlouhá a sedí na to prostě líp, tak abych měla. Ještě jsem si pořídila novou rtěnku, úplně nádherný nude odstín, prostě je taková moje klasika, protože já jsem teďka několik rtěnek dodělala. Tohle je 181 Oblivious a je to taková prostě nádherná, přirozená, řekněme s kapkou růžový nude. A já mám rtěnky Estée Lauder velmi ráda, já už jsem to psala snad před 5 lety na blogu, že Estée Lauder a Tom Ford dělají podle mě jedny z nejlepších takových těch klasických krémových rtěnek. Já mám fakt ráda, takže mám tady další do sbírky. A jako dárek k nákupu byla vlastně s tím mým kódem tahle krásná tvářenka. Je to teda Pure Color Envy Blush v odstínu Pink Kiss. Na té kameře vypadá taková jakoby hodně zářivá, ale přijde mi, že v reálu je taková spíš tlumenější růžová. A je to prostě takový krásný přirozený růžový odstín. Je řekněme taková trošku pigmentovanější, takže je s ní potřeba být trochu opatrnější. Na druhou stranu pro všechny ty, kdo si stěžují, že jsou tvářenky málo pigmentovaný, tak tohle je podle mě super varianta. A potom tady mám ještě dva produkty, které jsem teda od Estée Lauder dostala. A tohle je teda Double Wear Brush on Glow BB Highlighter, ale není to rozjasňovač jako rozjasňovač, je to spíš rozjasňující korektor. Možná něco, jako je Yves Saint Laurent Tuche Eclat, akorát tohle teda má nějaký krytí. Já už jsem ho zkoušela, protože mě to fakt zajímalo. Vlastně takhle štětečkem aplikujete ten produkt, takhle ho dostáváte z toho štětečku ven. A jak můžete vidět, tak to není vyloženě rozjasňovač, ale je to teda opravdu rozjasňující korektor. Ale teda s tím, že má nějaký krytí oproti třeba právě Tuche Eclat nebo Precious Light od Guerlain, tak tady teda to krytí je celkem slušný. Ale zároveň to není typický takový ten hutný, těžký, hodně krycí korektor. Já si myslím, že pod těma očima je vlastně třeba, pokud chcete rozjasnit ty vršky lícních kostí, střed obličeje a nechcete k tomu používat vyloženě rozjasňovač, tak tohle to by mohl být právě produkt, který by tuhle tu službu mohl zastat. Na to jsem hodně zvědavá. A potom tady mám teda ještě jeden produkt a je to tenhle dvoufázový olejček. A pokud se nepletu, tak tenhle konkrétní produkt má velmi ráda Alex Fráňová. Alex určitě všichni na Instagramu znáte, já ji úplně zbožňuju. A myslím si, že o tomhle produktu mluvila, že je to úplně skvělý a že ho zbožňuje, takže logicky já se na něj taky strašně těším. Jmenuje se Nourishing and Hydrating Dual Face Treatment Oil a je to teda výživný pečující dvoufázový olejček. Jsou tam dvě takové složky, jedna taková řekněme mléčná a potom ta olejová. Rozhodně budu zkoušet. Co v tomhle videu rozhodně nesmí chybět a věc, na kterou jsem se neskutečně těšila, jsou vlastně jarní limitky vůní Jo Malone. Celkem jsou ty vůně 4. Já mám tady takhle 3 ty nový kousky, protože ten čtvrtý, to je vlastně ta vůně, myslím, že se jmenovala Silk Blossom, která je i z minulého roku, protože byla velmi oblíbená, tak ta se vrátila. A já tady mám tyhle ty 3 novinky. Water Lily je taková opravdu svěží, čistá, křišťálová vůně. Nádherný leknín a opravdu z ní cítíte leknín a v podstatě je to taková ta dominanta a po celou dobu je to prostě nádherný leknín. Není moc sladká.
Ale takový ten náznak lehce sladkých bílých květů tam je a ta vůně je teda velmi příjemná a podle mě tohle bude ten typ vůně, která bude vonět úplně každému. Druhá vůně je Osmanthus Blossom, já už jsem ji před chvilkou dávala tady na volné místo na ruce. A Osmanthus Blossom na mě působí jako vůně tropicky ovocná, ale s tím, že rozhodně není moc sladká. Určitě to není takový to typický sladký tropický ovoce. Je tam takový ten ovocný náznak bez sladkosti a zároveň jsou v ní nádherný dřevitý tóny, myslím si, že tam je kašmírový dřevo, tohle je taky velmi zajímavá vůně. A můj absolutně největší favorit a veliká láska z celý téhle kolekce těch čtyř vůní je tohle jedna, kterou bych si sama koupila, kterou bych doporučila vyzkoušet, přivonět si k ní. Je to teda Yucca Cologne, doufám, že to čtu správně, já si to popravdě nepamatuju, jak se to má správně vyslovovat, Yucca. Tahle vůně má v sobě obrovskou spoustu citrusů a cítíte je hlavně ze začátku, ale rozhodně, a to chci říct, rozhodně si nepředstavujte takový ty typický citronový vůně. Tenhle citron voní, nebo respektive tyhle citrusy voní úplně jinak. A zároveň v ní cítíte to ovoce Yucca, který má takovej tropický nádech. Tahle vůně už by se dala řadit do takových těch spíš středně těžších, i když je pořád lehká. Většina těch kolínských Jo Malone není vyloženě těžká v pravém slova smyslu, ale na Jo Malone je tohle taková ta střední těžší, víc smyslná vůně. A ty citrusy a to tropické ovoce úplně dokonale doplňuje to cedrový dřevo, který je uvnitř a myslím, že tam jsou ještě nějaký pryskyřice. A není v tom med v téhle vůni, ale já bych ji právě přirovnala tím pocitem a tím, jak se cítím, když se s ní navoním, že je jakoby taková měkká, hřejivá, medová, přesně vůně, který já naprosto zbožňuju. A u krásných voněvých věcí ještě chvilku zůstaneme. Mně dorazily podle mě novinky Rituals a mám tady dva krémy vlastně na opalování. Mám tady teda SPF 30 a SPF 50 a nejsou to teda pěny, i když to má tvar těch klasických sprchových pěn. Je to vlastně taková mléčná emulze nebo takový lehký vlastně mlíčko a je to normálně ve spreji. Já to mám popravdě hodně ráda. Když je to ve spreji, tak mi přijde, že se to úplně nejlíp aplikuje úplně po celém těle. No a co vám budu povídat, prostě Rituals dělá ty věci neskutečně příjemný a neskutečně vonavý. Já jsem zapomněla dodat, že tohle je teda ta kolekce Ritual of Karma, ale pokud máte rádi Rituals, tak jste to podle té barvy toho balení poznali. Ta vůně teda není moc intenzivní, ale je dobře cítit, normálně ji cítím a voní teda krásně. Z kolekce Ritual of Karma mi dorazil ještě tenhle mist, je to vlastně vůně na tělo, ale i na vlasy, z vůní lotosu a bílého čaje a ta vůně je teda podobná všem těm produktům z té řady Ritual of Karma, je příjemná, taková lehce květinová a tady je ještě ten bílej čaj, který tomu dává takovou tu svěžest. A jak se dá čekat, tak tohle je příjemná vůně, je to taková ta lehká květinovka, pokud prostě znáte tu parfumaci Ritual of Karma, tak asi budete vědět. A musím říct, že to je prostě taková ta vůně, kterou si s radostí dáte, i když je opravdu obrovský vedro a nesnesli byste na sobě parfém, tak většinou tyhle ty spreje na vlasy a na tělo mývají tu vůni takovou jakoby lehčí, vzdušnější, svěžejší, to je přesně tenhle ten případ. A potom tady mám teda ještě jeden produkt od Rituals, poslední, a to je Cleanse Your Mind and Body Scrub, takže peeling na tělo a je taky v té parfumaci lotus a bílý čaj. Ale teda, já musím říct, že mimochodem je to teda olejový peeling, ty já naprosto zbožňuju, ale já musím říct, že tam je podle mě na můj vkus až moc toho bílého čaje. A je to podle mě jeden z produktů, snad úplně jedinej, který mi od Rituals nevoní, takže máme prvenství na druhou stranu, vyzkoušela jsem desítky věcí, takže je jasný, že se musí objevit něco, co mi nevoní. A já si nejsem jistá, jestli to je ten bílej čaj nebo ten olej, který je tam použitej. Ale peeling bude určitě skvělej, nicméně tohle teda není úplně moje nejoblíbenější parfumace. A protože byla sleva v Sephoře, tak já jsem samozřejmě nakupovala, koupila jsem si tyhle odličovací tamponky, podle mě jsou úplně bezvadný, jak jsou čtvercový a jsou velký a já s nima dokážu v podstatě odlíčit celý obličej, nepotřebuju 4 takový ty klasický kulatý, stačí mi jeden tenhle čtvercový,
Takže mi to přijde super, že jich nepotřebuju tolik a je to i lepší pro životní prostředí. A pokud se nepletu, tak i tyhle vlastně produkty z té Sephora Collection řady by měly být získávány nějakou jakoby ekologičtější cestou, tudíž prostě odličovací tamponky. Na to, že jsou to jenom odličovací tamponky, tak jsem se tady docela rozpovídala. Další věc, kterou jsem si pořídila, je sprchový gel Sol de Janeiro Brazilian Foreplay Moisturizing Shower Cream Gel. Tady asi není potřeba nic víc říkat, prostě klasický krémový sprchový gel ve vůni, kterou mám ráda. A protože se nemožné stalo skutečným a mně se podařilo spotřebovat úplně všechny olejový odličovače, olejový balzámy a odličovací olej a podobné věci, tak jsem si potřebovala koupit a vzala jsem si zase Clinique Take the Day Off. Podle mě poměr cena výkon úplně super. Já vím, že spousta lidí říká, že jim přijde, že jim ten make-up nedokáže tak dobře rozpustit. Já jsem s tím nikdy problém neměla. Popravdě se trošičku víc těším, až si koupím pořádný velký balení toho odličovacího balzámu Emma Hardy, ale zatím, protože jsem spěchala, potřebovala jsem to co nejdřív, tak jsem si vzala Take the Day Off od Clinique. A potom tady mám tři věci na obočí, protože opět já jsem dodělala téměř úplně všechny věci na obočí, které mám, respektive všechny tušky a fixy a podobné věci, takže za chvilku bych si neměla čím malovat obočí. Už tady mám jenom poslední kousek od Benefitu té tušky Precisely My Brow v tom šedém odstínu. Takže jsem doplnila zásoby. Je tady Precisely My Brow v plné velikosti a potom tady píšou Free Mini, takže prostě malá miniaturka zadarmo, takže to je prostě super, že jo, co si budeme povídat, všichni máme rádi dobrý deal. A já jsem si teda vzala odstín 3 Warm Light Brown. Už vlastně před nějakou dobou mě začala lákat Fenty a ty její tušky na obočí, takže jsem si vzala ještě tu na zkoušku. Přece jenom já ty tušky na obočí spotřebovávám fakt docela rychle. Řekla bych, že mi jedna vydrží tak měsíc, měsíc a půl, podle toho, kolikrát se mi podaří zlomit, takže to není zas, že bych byla až takovej megaloman. Každopádně jsem si vzala od Fenty tušku na obočí v odstínu. Je možný, že to tady není napsaný. Už to vidím, je to Dark Ash Blonde Ultra Fine Brow Pencil and Styler a já jsem si ji vzala zejména teda, abych vyzkoušela tu texturu těch tužek a taky proto, že se mi strašně líbí ten kartáček, který tyhle tušky na obočí mají. To je v podstatě takovej hrubší make-up štětec, něco jako jsou ty od Artist třeba, takže mě to jako hrozně zaujalo a chci prostě zjistit, jak se mi s tím bude pracovat, protože jsem zjistila, že já mám prostě takový ty trošku divný věci na česání obočí docela ráda. A do třetice jeden produkt na obočí od Hourglass, já jsem si pořídila, teď to máte zase úplně jak unboxing, já rovnou ty věci vyndávám. Pořídila jsem si od Hourglass vlastně gel na obočí. Je to teda zabarvený gel na obočí Arch Brow Volumizing Fiber Gel a já ho mám od stínu Warm Blonde a jsem na ně hodně zvědavá, má docela veliký ten kartáček, třeba bych řekla, že je určitě dvakrát tak velký, možná spíš i třikrát tak velký, než má třeba Gimme Brow. A jsem na to hodně zvědavá, měl by teda zahušťovat a jsem taky zvědavá hlavně, jak bude fixovat, jak bude moc parvit, jak bude dělat krásný obočí, znáte to. Pak tu mám teda ještě dva produkty a začnu tímhle krémovým bronzerem od Fenty. Mně velmi sedějí ty krémové tvářenky, takže jsem neváhala a pořídila jsem si právě tenhle krémový bronzer. Protože já mám ráda krémový bronzery, to vy už možná víte, že docela dost často používám, třeba Soletan de Chanel je můj úplně jako all time favorite bronzer, který používám stále, nebo Tekutá Laguna od Narsu, úplně pecka. A chtěla jsem vyzkoušet i tenhle krémový bronzer. Líbí se mi, mají strašnou spoustu odstínů, což je super, já jsem si vzala odstín 02 Buta Biscuit. Každopádně to takhle v tom penu vypadá, že by to mohl být odstín, který by mohl být tak akorát pro mě teďka. Možná si říkám, jestli dokonce nebude až moc světlý. Uvidím, kolik je v tom pigmentu, jak se to bude rozmazávat, ale já jsem zatím na tyhle krémové bronzery slyšela samý pozitivní recenze. Vlastně si jakoby nevybavuju, že by o nich někdo mluvil špatně, takže já jsem velmi nadšená a pokud mi bude sedět ta textura, tak si rozhodně koupím nějaký další odstíny, protože se mi i líbí to balení a prostě mám ráda Fenty a tak. A poslední produkt, který jsem si pořídila, je od Bumble and Bumble Post-Workout Dry Shampoo. Takže vybitá baterka. Nevím, kde jsem přestala, nevím, jak byla nakloněná ta kamera, jak jsem to měla nastavený, takže je možný, že ten obraz se teďka změnil a všechno vypadá jinak, ale nevadí. Mluvila jsem o tomhle suchým šampónu Bumble and Bumble, který by teda měl být určený po sportu, kdy máte prostě takový vlasy, které nejsou úplně
něco, čím byste se chtěli prezentovat, jsou trošku mokrý, trošku masný. Já jsem udělala tu chybu, že jsem si nepřečetla to složení a to jsem možná udělat měla, protože na druhém místě je alkohol a ono logicky, taky mi to mohlo dojít, že když to má být produkt na mastný mokrý vlasy, který je má vysušit a udělat je hezký, tak v tom nejspíš ten alkohol bude. Nicméně se obávám toho, aby mi to nevysušovalo vlasy. Na to složení jsem zběžně koukla a myslím si, že tam jsou nějaké jakoby hydratační složky, které by to hypoteticky mohly vykompenzovat, ale samozřejmě tohle je věc, kterou asi budu muset opravdu jako testovat a zjistit, jak je tenhle ten šampon na tom, jestli ty vlasy vysušuje nebo ne. Já se přiznám, že jsem na to moc nekoukala, takže mě překvapilo i to, že to je vlastně jakoby vodička, že to není takový ten typický suchý šampon s tím práškem, on tam možná nějaký prášek je, ale spíš je to taková mléčná alkoholová vodička. Takže to mě trošku překvapilo, protože si vlastně do těch mokrých a masných vlasů stříkáte vodu, je to takový trošku, že si říkáte, bude to fungovat, nebude to fungovat. Zatím mám pocit, že to docela funguje, ale uvidím, co s tím vysušováním. A když jsme u vlasů, tak já budu teďka ještě chvíli s vlasy pokračovat. Určitě vám na Instagramu neunikl launch téhle novinky, je to vlastně Marianela Ecotherapy Revive a mám tady šampón a kondicionér. Co je super, tak by tyhle produkty měly mít ještě o trochu přírodnější složení, jsou samozřejmě veganský, cruelty free, znáte to, to jsou vlastně všechny produkty Marianela. Nejsou tam ani sulfáty, silikony, prostě by to měl být takový ten úplně lehký, svěží, čistící systém pro vlasy, které je nebude zatěžovat. A co podle mě taky stojí za zmínku, tak 100% těch plastů, ze kterého jsou vyrobeny tyhle lahvičky, pochází z oceánu, je to vlastně ten odpadní plast, takže tím pomáháte i naší planetě. Nebo teda ne úplně vy, Marianela pomáhá naší planetě a tím, že si koupíte tyhle ty produkty, tak vlastně netvoříte další zbytečný odpad. A hodně podobně se na tuhle problematiku dívá i značka Alterna, která přišla s úplně novou řadou, která se jmenuje My Hair, My Canvas. A opět, měly by to být produkty, které budou mít lepší složení pro naše vlasy, jsou jakoby čistší v uvozovkách ty složení těch produktů. A i v tomhle případě jsou ty obaly vyrobený z nějaký části, myslím si, že z 50% právě z plastu vytaženého z moře, takže taky opět palec nahoru. A já jsem dostala dva produkty, tohle je New Beginnings Exfoliating Cleanser a je to vlastně jakoby čistící krémový cleanser na pokožku hlavy, což zní zajímavě. Já mám tyhle typy produktů ráda a z mý zkušenosti mi přijde, že dokážou jakoby nejvíc udělat ten objem i u těch mastných kořínků, takže to strašně ráda zkusím. Ale ještě o malinko víc mě teda zaujal tenhle Easy Does It Air Dry Balm a je to vlastně balzám, který má právě uhlazovat ty konce, dodávat tu hladkost, pružnost, pomoct proti krepatění, ale úplně největší benefit, že to je produkt, který se nemusí aktivovat teplem, což většina produktů právě na to uhlazení vlasu je, tohle je podle názvu Air Dry Balm, takže na to jsem strašně zvědavá, když spěchám a prostě nemám chuť a nemám čas foukat si hlavu nebo si s tou hlavou něco dělat, tak je super mít alternativu, která bude fungovat, i když ji právě neaktivuju teplem. Potom tady mám tři produkty od značky Oste, od české značky Oste a začnu tím, co mě osobně zaujalo nejvíc, co už používám a co už vám teďka můžu říct, že je prostě úplně skvělý a určitě bych vám to mohla doporučit a to je tenhle balzám na rty slaný karamel. Kromě toho, že božsky voní, tak je i sladký na rtech, je velmi příjemný, velmi krémový, rozplývá se, je to skoro jako máslo a i slušně hydratuje. Není to za mě ten nejvíc jakoby hydratační, regenerační nebo dokonce reparační opravný balzám na rty. Pokud jako já máte ty rty extrémně suchý, tak pořád budete potřebovat něco jakoby ještě výživnějšího, hutnějšího třeba přes noc. Ale co se týče toho uživatelského zážitku a balzámu, který používám ráno a během dne a mám ho prostě v koupelně na poličce a pokaždý, když tam jdu, tak se potřebuju namazat, tak je podle mě úplně skvělý a já jsem se prostě zamilovala. Zejména do té vůně, ale i do té opravdu příjemné textury, která je prostě taková máslíčková. To se mi líbí. Jako druhý produkt tady mám krém na ruce, kokosový krém na ruce, extra kokos. Je taky příjemný, má takovou lehkou texturu, ale není to takový ten krém, co se hned sákne, že potom můžete okamžitě sahat na papíry, to ne, je trošku výživnější, takže za mě osobně to není krém do kabelky, ale je to super krém na noc, já jsem si ho teďka dala na noční stolek, abych ho používala a dám vám určitě vědět, jak mi přijdou ty hydratační účinky dobrý. A málem bych zapomněla, taky krásně voní, krásně, a nejenom kokos tam cítím. Ještě něco dalšího a je to velmi příjemný.
A jako třetí tady mám tenhle antibakteriální gel a tady píšou antimicrobial moisturizing gel a já můžu potvrdit, že do jistý míry určitě hydratační je. Rozhodně to není, jako když si namažete ruce krémem, to je jasný, ale přijde mi, že ty ruce rozhodně nemám tak vysušený, jako když používám takový ty klasický antibakteriální gely, takže tam nějaký hydratační složky jsou a musím říct, že to funguje docela dobře, já jsem ho teďka začala používat, takže vám o něm třeba řeknu něco víc někdy příště. A úplně poslední produkty, které vám dneska ukážu, jsou od značky Tony Moly. Já už jsem vám většinu těch novinek ukazovala na Instagramu, takže pokud chcete vidět všechno hezky začerstva, tak tohle je můj Instagram a budu ráda, když mě tam budete sledovat. A teďka všechny značky přicházejí s produkty, které obsahují vitamíny. Nejenom vitamin C, ale vitamíny obecně. Teď je s tím jakože velký boom. Já jsem dostala pár produktů z řady Vital Vita 12. Doufám, že takhle se to čte. Pravděpodobně ne. A podle toho názvu je teda jasný, že by tam mělo být 12 vitaminů, které budou příznivě působit na naší pleť. Tohle je teda konkrétně Jelly Cleanser, potom mám tady tenhle Synergy Cream, takže to bude nějaký klasický hydratační krém. Nemám to teda úplně po pořádku, mám tady Synergy Skin Toner, takže logicky by to mělo přijít potom cleanseru a teprve pak krém, ale to teďka ve videu asi úplně nevadí. A poslední produkt z téhle řady Vital Vita 12, který tady mám, je Mango Boosting Pack. A tohle je teda hydratační maska s mangem, která má takovou velmi zajímavou gelovou konzistenci, vypadá jako pomerančový želé. A zároveň úplně božsky citrusově voní, ale tak jakože svěže a cítím tam ten citrus a trošku to mango, ale zároveň tu jakoby citrusovou kůru. Na tohle to jsem teda opravdu hodně zvědavá. Tak a jsme na konci videa. Snad jsem na nic nezapomněla. Říkám to podle mě úplně vždycky a úplně vždycky na něco zapomenu, takže vám to samozřejmě s radostí ukážu příště v nějakém dalším videu. A kromě toho, že mě zajímá, co pěknýho jste si pořídili vy, nebo co z novinek vás zaujalo, tak bych chtěla vědět, jaký videa byste tady u mě chtěli vídat, jaký jsou vaše úplně nejoblíbenější videa, na co rádi koukáte, protože já velmi bojuju s tím časem a sotva zvládám ty 3-4 videa za ten měsíc, takže samozřejmě chci točit hlavně to, co vás bude bavit a co se vám bude líbit, takže budu ráda, když mi napíšete váš úplně nejoblíbenější žánr dolů do komentářů, já se pokusím podle toho zařídit. A protože je mi strašný vedro a už se těším, až nebudu koukat do toho ring lightu, tak už se s váma rozloučím, popřeju vám krásný den, doufám, že jste si tohle video užili. Myslím na vás, pokud někam jedete a mějte se krásně. Ahoj!